Takže teď jsme začali šlapat k jukeboxu. Šlapu lesem, což já moc velký sportovec nejsem, že jo? Už jsem ušel 2 kilometry. Jsem pomalu na infarkt a jukebox ještě nikde. Tak doufám, že k němu dorazíme. Uvidíme. No. Zdravím všechny známí, sportovce jako jsem já. A celou cestu vám budu provázet. Doufám, že dorazíme k tomu jukeboxu v poli. Takže pokračujeme dál. Nejhorší, že s mým sportovním založením už si sem nikoho nemůžu zavolat a musím šlapat dál. Takže sportem ku zdraví, kamarádi a přátelé. A doufejme, že se dostaneme až k našemu jukeboxu.